To je paráda úplně. Tak, jestli zaplave. Tak, teď ho točíš zadečkem dolů pěkně, jo? Tak. A zkus ho předehnat. Uvidíš... Tak tady si ho vemeš do náruče, až se tam s ním zaběhneš znovu, jo? Pojď, ať neuteče. Tak vem si ho do náruče. Tak. A znovu tam zanes, jo? No, vidíš. A pojď ještě tak daleko, jak jsi byl teď, jo? Protože už krásně plave, fakt, jo? Ty máš nějaký ten svůj damíček, nebo co jsi říkáš, Ryšo? Ty máš nějaký svůj damík? Tak mě půjč, běž dál ještě kousek. Já mu to zkusím hodit po cestě ke břehu, víš? Uvidíme, buď ho veme, nebo ho neveme. Takže počkej. Teďka, no teď ho polož zadečkem nejdřív, tak. Tak, zavlej aport a nech ho tam doplavat dřív, než ty tam dojdeš. Aport! Tak ho vem ještě a zkus ho po... No ano, seber mu, ať mu utíká. A hoď ho před ním ještě, hoď to. Jo, kdyby jsi... Ano. A pojď. A pojď, vem si ho, pojď se najít, jo. Tak.